Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme obi, mám tady obíčko od Zitky, pokud víte, o koho jde, tak je to super, je to holčina, co s náma hodně často hraje. Ale dlouho jsem ji neviděla, jsme si říkali, takže nám vytvořila obi, což jsem ráda, děkuju moc Zitko. A my si to jdeme teda zahrát. Ach, se mi z toho splácla hlava. Jo, jméno má strašně dědou hlavu, jsem si to říkala, když se připojilo, sakra, co to máš za tu hlavu. Fakt je to hrozný. Ale... Jinak Zitka prej, že to je její první obě, tak uvidíme, jak to zvládla. Jak nám to půjde spíš. Jak nám to taky půjde, ano, ano, samozřejmě. Doufám, že to nebude tak těžký obě, že se tam fakt jako zaseknem. To bych fakt byla nerada. Jako, ale možný to je. Známe ano, se, ano. Ano, možný to je. Snadě se nevykoupili, není na to moc hezké počasí. Řekla bych, že počasí zrovna nevidím, vidím spíš vesmír, ale to nevadí. Jo, Venda to taky tládnul. Počkej, já nemůžu tu postavičku schodit, to je diskriminace. Jo, jo, tady jsme totiž četli, že nemáme podvádět a schazovat postavičky a bohužel hned jsme to zkusili a bohužel to nejde. To je hrozný tohle. Takže myslím si, že se to opravilo a nejde se vůbec do nich vůbec jako strčit. Jakože vůbec vůbec? Jako vůbec vůbec, teda třeba se jedna najde, která by doprčit. No, tady to bude asi trošku... Mám to! Další lokty. Přijde mi, že se to ještě jako zmenšuje, nebo aspoň... Jo, tady ten poslední. Já to říkal. Dobře, tak do třetice všeho dobrého. Ano. Třeba jako to dáme teďka. Ježíš. Nevím, tohle skákání nemám ráda. Ale to zvládneme. Dobrý. No vidíš. Pozor, ať nespadnete do černé díry. Počkej, nestrkej mě. Šup. Ježišmarja, to je takový jako hodně daleko. Maky hned spadla. Jako kdyby to předpovídala. Dobrý. Jo, takže Venda to opět dá hned na poprvý. Už jsem si všimla párkrát, že vždycky, cajku. Když točíme obi, buď k Vendovi, tak mě to jde a jemu ne. A když je to naopak, tak... Mně to zase nejde a no. Leškovi to jde. No, protože ty se soustředíš na něco jiného. Já se taky soustředím takhle. No. Čas na horolezení, ok. Ježiš, no tak to je pro makinu přímo. No. Nevím, jak jsem se tam dostala, ale dobrý. Dobrý. To byla spíš jako náhoda, bych řekla. Je. Hele. Vyber si, jo. Jen jedna barva je správná. Nemůžeme to obskočit. Jo, takže zelená a... Žlutá to není. Červená to taky není. Maky, mně se rozplácla hlava. Ty máš celou dobu rozplácla. Ale takhle celý, vidíš, jak se... máš jí celou dobu rozplácla. Je jedno. Jo, vám říkala, že jen jedna... Tak ne, no, tak není jen jedna správná, tak nic. Červená to taky není. Já myslím, že když řekla, že jen jedna barva je správná. Že to bude všechno modrý. Jo. Jo, žlutá. No. Takový to budeme pozorovat, kam půjde. Dobrý. Ne, že bychom to dělali na schvál, ale jo, tak trochu jo. Hele, teď to bude trošku těžší. Ty jsi tam ani nevyskočil. No právě. Dobrý. Beru to jako asi jinou cestou, než bych měla, no. Ale... Maky, ale mi to fakt nejde. Nevím, asi řekla bych, že ta tvoje velká hlava tě tíží dolů. Je to možný. A nevyskočíš tak nahoru. Já to mám. Kouličky, krásné kouličky tady máme. Dobrý cajk. No vidíš, co to jmenuje, šup nahoru. Tak jdem šup nahoru. Dobře. Ven do skákej, já tě nechám, jo? Dobře. Dobře. Jsem tu. Tady to je hezky podle tady si barev. Dejte shift lock. Shift lock, jo. Mám ho. Dobře, tak já si jdu dát taky, já s ním teda moc neumím, jako doteď. Jsem mrtvej. Shift lock. To mám mít jako po straně? Moc mi to jako nepomohlo. Tady Maky pre hodně, hodně opatrně, takže moc nebude ani mluvit. Já jsem spadl zase. Jeli to. Jakože ten shift lock asi je potřeba teď, no. Je. To je jako mega, jak to říct, úzké. No to teda. Řekla bych, že kdyby to bylo v realitě, tak já tam neprojdu, ale mám to.
No, poprvý. Hej! A Venda opět ne. Teďka si zase vypínám, doufám, že se mi hned vypne, protože občas se mi stává, že ten shift lock i přes to všechno, vidíte, stále mám za play, i když... takže jsem v high. Takže mám shift lock, i když je vypnutý. To nemám ráda, ale bohužel se to stává. Nevím, jestli jsem v tom sama, ale nevadí. Nejsi. Dejte si pozor na konstrukci, nevypadá moc stabilně. Jo, vypadá to trošku divně. O, ty jsi to zvládla, pecka. Já jsem byl trošku tlustější, no. Jo, tak Maki leze z této strany. A musí se nechat, že... Kví, lešení. Okej, okay, tady to Katarin to trošku Wee. Jako ochcala, já tady s Vaškem. Hop. Je, ty bogu, já už myslela, že spadnu vedle. Dobrý. Skákej. Ne, až tady si skočím. Dobrý. Tak kdyby si skočila na to byla červený. Byla jsem fakt mega blízko toho. Já bych nemohl, kdyby skočila na to červené. Jo, já taky právě ne. Je. To je divný s tím shift lockem stále jako hrát. Tak si ho vypni. No já ho mám vyplay. Víš, ale on se někdy jako nevypne. Divný. Jo. I jsem si dejte shift lock. Tak dobrý, když mám vyplay, tak mi funguje. Teď jsem si ho vypl. dobře, no to bude zajímavý. Dobrý. Tady je skyby. Ježiš, tady to je mega úzký. A veš, už to dát nejde ta kamera. Takhle, okej. Okay. To bylo normálně o prsa a o zadek. To teda, počkej, ještě dobrý. Já to taky dávám teda. Bacha na tu tvoji velkou hlavu. No. Musí být dost nepraktické, ne? Ne, ona je na stranu, nože to cajk. Ho, máme to, krása, pozor na lávu. Okej, okay, to je celkem, jak to říct, taky dost úzké. Ano, Vašku, nesmíš se spát. Víš, že jsme to už říkali u tamtoho oby, kdo si to pamatujete? Ale tak ty jsi stála. Ne. Běž ale. Já jdu pomalu, ty jdeš moc rychle. No, tak se snažím to dělat co nejrychlejc. Takže to vždycky nesvádějí na ostatní, ale je to vlastně tvoje chyba. Ne. Jo. Zhůru do obak. Da. Tak já si počkám. To bys ještě stíhala. No, já nebudu riskovat to, že bych se propadla. To je škoda, teďka myslím si, že ani nemám jako zaplý zvuky, ale tam třeba... není nic. No, se mi líbí, jak třeba to hraje. Jako klavír, chápeme se. Ne? Něco lehčího neuškodí. Lehčího, jo? Kde? Taky si říkám, no hele. Tohle je zrovna pro nás dost jako obtížné. Ej, jako tohle se mi moc nelíbí. Holka, ty běž a nečekej. Víte, tady vidíte ten problém, když lidi čekají a čumějí. Pardon, ale je to tak. To nevadí, Vendo. Maki, mě zmizely kalhoty. To by zmizely kalhoty? Tak je najdi. Sakra. Ten, počkej, kde seš? No, umřel. Jaha. Koukej, mě zmizely kalhoty. Počkej, jsi se předělal, jo? No, ale mě zmizely. To se někdy stává, že se v některých hrách nenačtou. Můžeš mi to říct, proč furt neustále? Proto jednou jsem se musela převlíknout za tu starou moji postavičku, protože tahle ta nová se tam nenačetla a mě to strašně vadilo, že byla celá nahá a plešatá. Tak jsem si musela dát ty staré věci. OK, to zvládnete. OK, takže mám tady schody s překážkami. To jsi to změnil kvůli té hlavě, že byla tak těžká? Nebo... Ano. Aha. No tak to nevím, jestli zvládneme. Ale shift lock. Já ho mám. Vždyť si spadnu. Já jsem nespadl, já jsem se dotkl tvé nohy a umřel jsem. Jo, teďka jsem taky umřela. To je celkem... nebezpečné. Halo. Já se tady teďka taky hodněkrát... spawnuji a mám to! Rozpadni se tak, aby si byl, jo tak nic, tak se chtěla jsem ti poradit, aby si se rozpadl tak, aby si byl na tom checkpointu. Dobrý. Super, tohle máte za odměnu, že jako půjdem po schodech, jo, že nemusíme nikam skákat, nic, žádný překážky a tak. Já jsem se teď spavnul a rovnou instantně jsem padal. Ježiši.
Ty jako teďka jsem taky uklouzla a bylo to fakt divný. Ne, počkej, to je kvůli tě... Kvůli těm sklouzavkám. Sklouzavkám? No, kvůli těm klouzačkám. Tak schválně, počkej, já jsem taky zvědavej, hele. Jdu nahoru. Maki, proč tam sedíš? No, to jsem se udělala sama. Já jsem vždycky tady spadla, sedla si a začala se kutálet dolů, což se mi líbilo. Tak jo, co si vybereš? Tohle nikdy neskoušíte, nikdy se neklouzejte po hlavě dolů. Pojď ve výřivky. Můžete si odřít obličej. Do výřivky, jo. Sedím. Spíš bychom se takhle utopili, teda mě přijde. Jo, to asi jo, taky to byste dechali a takhle by to dělali ty bublinky z těch nosů. Víte, co myslím, že jo? Jo. Oh. Tady máme další klouzačku. Oh, tak tohle jsem sjela dost dobře, jo. A tady máme... sedíš nějak vysoko? No ty taky. Jo. To nevadí. A mně mi to nějak nefunguje. Já jsem se ho upala trochu. Tak ji máš rozbitou. OK, tady máme nějaký... nějaký... nevím co. Congratulations, you won. Krása. No nic, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Zitko, děkuju moc, napíšu ti na e-mail, že děkuju moc. A vy si to třeba zahrajte. Maki? No. Vidíš mě? Jo, vidím tě. Okay. Pomoc! Zkusím dát do popisku videa odkaz na hru, teda pokud na to nezapomenu, když tak se omlouvám a dodám to když tak, až když mi to tam někdo napíše. OK. My se uvidíme dalšího obíčka nebo či videjka. Doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně a čus. Čus, pomoc. Jo.